Dobrý. Ne, dobrý, už to není vidět. A tam? No, tady musí na zem. Přece se. Tak to uvidíme. Snad se nečekala, že to bude dávat skříně. Ať nejsou diváci pohoršení. Ne, Julinka je to. Vyzivá. Počkej, jenom co budu psát. Tak, už to fičí, Anča křičí. Akorát nemůžu zase vyměnit. Co? Já nemůžu zase vyměnit. Radši máš tady tu stranu? Mám tady to. Ne. Nebo jako jo, teda, ale... Já mám tady taky jednu špatnou, ale... Tak, ona se říká, že vždycky jednu stranu máš jednu, víc, kdo mám jednu potátově, ale nevím, která nerada bych urazila některý z těch rodičů. Nebudeš tam vypadat ty takhle strašně velká, jak jsi víc vepředu než já? Já nejsem víc vepředu. Takže my jsme v rámci tady toho mýho amerického pobytu u Julinky dostali nápad, že bychom vám mohli říct, nebo především Julča, něco o tom, jak vlastně se tady fitnessce v Americe, nebo konkrétně tady v okolí New Yorku, žije a hlavně jaký je rozdíl oproti tomu, co jsme zvyklí u nás v České republice, protože tak nějak vy asi víte, že u nás jaký jsou ceny, já nevím, fitka, potravin, jak se schánějí doplňky, kde, co a tak. A potom, když jede člověk sem, tak zase nemá ponětí, co tady jakoby očekávat. Takže mně samotně to přišlo zajímavé dát si toho do kontrastu, takže jak pro vás třeba pro zajímavost, abyste věděli, jak to tady v Americe je, tak třeba pro lidi, kteří se sem chystají, jak třeba na oper jako Julča, nebo třeba na nějaký jiný pracovní pobyt nebo dovolenou, tak si myslím, že by to třeba pro někoho bylo užitečné nebo minimálně zajímavý. Stali jste mi to i do otázek, že vás zajímá, jak je to tady s jídlem a s fitkama a ze vším, takže vám to zkusíme nějak přiblížit a snad to pro vás bude podnětný. Tak co já bych mohla říct? Takhle, určitě když jsem přijela, tak jako první takovej poznatek, ne úplně pro mě příjemný, byl, že jsem tady třeba očekávala daleko víc jakoby těch fitness krámků, jakoby shopu, kde si můžeš prohlídnout proteiny, koupit doplňky, což vlastně tady je jeden, nebo aspoň v tom okolí, kde jsem já, tak je jedna taková síť, jmenuje se to GNC, myslím, a tam mají teda proteiny, BCAčko a tady ty věci, ale není to jako, že bys tady prostě šla a mohla si vybrat, jo, tak půjdu tady do tohle, nebo že by tady bylo třeba 10 krámků. Tak ono zase na druhou stranu, ale to u nás taky úplně těch krámů není, že jo, nějaký třeba Roni nebo Vitala nebo takhle, ale hlavně to jede hodně přes ten internet, tak tady to si tady to jede hodně přes internet. A potom teda další věc, co se týká konkrétně toho fitka, do kterého chodím já, do kterého to už si se zavítalo taky, tak tam třeba, když jsem... Do Crunche, přesně tak. Tam třeba, když jsem přišla a zeptala jsem se pána, chlapce fešáka. Mají tam pěkný recepční. Mexikánce. To je budu číslo jedno. Tak když jsem se ho zeptala, jestli by mi mohl namíchat nějaký jako pre-workout nebo něco takového, tak mi řekl, že to nevedou a že on teda osobně si dává kafe. Tak to mě tak jako... Říkám, aha, dobrý, tak... Jsem se těšila, jak v Americe ochutnám, mu vyzkouším nějaký silnější, třeba nakopávače, tak to bylo taky taková další věc. Ale co jsem potom třeba zavítala do jiných fitek, tak tam jako běžně třeba mají ty doplňky víc, že... Tak ono je to asi tak nějak fitku od fitka, to je jak u nás, že jo, tak máš prostě nějakou jako klubovnu ve sklepě a... Ale to zase tak hrozně to není. To uvidíte vlastně naše tréninky z Crunche, jak spodek, tak vršek, takže tak nějak uvidíte prostředí toho fitka a je to určitě takový jako, třeba když se srovnám s fitkem, do kterého chodím, tak trošičku horší, co se týče toho vybavení, a zase jakoby jiný, zase mě třeba osobně přišlo takový přátelský, ty lidi jakoby... Tak to určitě, to určitě. Velká kardiozóna. Ano, to je tady velká kardiozóna a stroje a la Luna Park. To je zajímavý, no, že ty stroje jsou tam tak jako konstruované, že se tak jako s váma houpou, to ale taky uvidíte potom. Všechno uvidíte, ničeho se nebojte.
No, tak ale to je takový dost jako konkrétní, že k jednomu fitku, to není úplně, že no, bys jasný. Z toho mohla udělat obrázek o tom, jak se žije fitness v Americe, ale třeba kdybys měla nějak to jakoby víc třeba shrnout a popsat za ten půl rok, co jsi tady, i třeba co se týče jídla, nebo takový věci, co jsi řešila třeba, co tady je pro tebe navíc, co zase naopak si nemohla sehnat. Tak určitě s čím tady teda jsem ze začátku hodně bojovala, tak byly všechny druhy stevie a flavor drops a to je u nás jako víc k dostání, všechny možné lahvičky z příchladidla prostě. Oříšku, všeho možného tady. Vlastně já jsem skončila na tom, že objednávám z MyProteinu a sem tam se dá něco koupit. Sem tam se dá něco koupit v obchodě, co jsem chtěla říct, že já možná... Když ti to já ukážu. Já jsem tady půl roku a Káťa přijela na 10 dní a ukázala mi asi tak 300% věcí, které jsem neznala, takže ono taky... Takže to je všechno z a... Ale jo, tak jako ono prostě musí se potom nějak trošku pídit, nebo je to takový, že hlavně člověku trvá, třeba já osobně, tak jsem se tady těšila, že už jsem šla za konkrétníma věcma, protože já hodně koukám na americký vlogy, youtuberky, fitnessky, bikiny, který ukazují právě ty potraviny, ty značky různých tyčinek a i těch sladidel a všeho, co používají, takže já už jsem tady šla na jistotu a jenom jsem to prostě hledala v těch regálech. Takže když jsem viděla ten známý obal nebo tak, tak jsem hned potom šáhla, věděla jsem o co jde, vys třeba, že jo, ta horká čokoláda. Teď jsem vám chtěla říct, já se teďko tak na tom pochutnám, no. protože je to fakt jako to kakajíčko. Uvidíte v mým Refit Fully of Eatingu, naše kakajíčko, horkou čokoládu. Jakoby spoustu těch potravin, věcí je tady, takhle, jakoby když můžu mluvit já za sebe třeba, co tady vidím, tak za těch pár dní, co jsme byli třeba v tom supermarketu, nebo to taky uvidíte i jakoby nějaký ty nákupy, tak je tady spoustu zajímavých věcí, které z těch jakoby fitness makro-friendly potravin, které stojí za to. Třeba pro mě osobně jsou i zajímavý tady takový ty jakoby veganský nebo vegetariánský masíčka, že třeba v mrazákách, chladiákách v tom supermarketu je to celkem běžný, ale zase jakoby jsou to jenom jiný značky, neřekla bych, že to je něco, co u nás není, protože máme zase Sun Food, kde je prostě milion druhů tofu, taky prostě seitan, různý šmakouny, tady tyhle věci. Jako u nás jsou jenom jiný značky, jiný trošku jakoby druhy, ale pořád jako ta skupina těch potravin je zastoupená tady i tam, prostě jenom pod nějakýma jinýma brandama. Určitě, to já si akorát ještě myslím, že teď, když se narazila konkrétně na to tofu seitan, tak můžu říct, že tady to teda nefrčí tolik jako u nás, což si asi mohla taky postřehnout, že... Tak ono možná zase záleží, v kterých těch krámek, jo? Já nevím, třeba jsem zvědavá do Whole Foods teprve půjdu, tak třeba co uvidím tam. Zase tady jsou takový ty jako, ne třeba úplně seitan tofu, ale takový ty jako vyloženě už masíčka, víš, jakože třeba ten hovězí burger nebo ty kuřecí plátky, co jsem tak měla. Jo, takže třeba jako to, ale... Pak jsou tady takové vychytávky, třeba ten Halo Top. No Halo vlastně... Top, to je boží, to no, někdo se bude moje srdce plakat trošku. Abyste věděli, uvidíte zase v mém vlogu, ale to vlastně je totálně, totálně makro-friendly zmrzlina. Prostě slazená je hlavně erytritolem, takže má vlastně ta jedna porce 70 gramů, má myslím nějakých 7 gramů sacharidů. 7-8, záleží. A nějakých prostě třeba 2-2,5 gramů tuku, nebo taky závisí na těch příchutích a vlastně větší procento bílkovin, ale fakt to chutná jak prostě normální zmrzlina, úplně. Možná líp. No, třeba pro mě osobně líp, protože není tak jakoby přeslazená. Ty chutě jsou takový jemný, já jsem zatím měla pistáciovou a vanilkovou a není to právě takový to umělý přechucen, ale prostě zmrzlinka, prostě strašně dobrá. Takže jakoby, jo, kdybyste třeba někdo chtěli nějaký biznis, že to začnete prostě distribuovat České republiky, vůbec se nebudu zlovit. budu váš první zákazník a udělám vám velký job. No, takže jakoby Halo Top a pak zase jakoby třeba jsou tady nějaký, já nevím, značky tyčinek nebo prostě všeho možného, ale zase třeba spoustu věcí my máme, které tady nejsou, jo, že nemyslím si, že by třeba tady člověk úplně měl nějak jako, jakoby v tom fitness světě o strašně víc možností, než třeba u nás, protože já bych řekla, že Česká republika je v tomhle hodně pokroková a že fakt u nás je toho už hafo prostě k dostání. Spoustu těch značek, zvlášť u nás ten fitness je jakoby takovej dost populární a rozvinutý, takže je tomu přizpůsobený už i dost ten trh, řekla bych v posledních dvou letech. Takže jako jo, jsou tady prostě nějaký ňamky, ale
z hlediska toho jídla si nemyslím, že jsme na tom České republice úplně nějak špatně a měli bychom Američanům závidět, nebo pak třeba pak jsou věci, které by tady člověk musel schánit hůř než u nás, bys třeba ty stevie. Přesně tak. S tím s tebou určitě souhlasím. Jediný, co si myslím, tak je to tady takový trošku víc na dosah některé ty věci, jako třeba v těch supermarketech, jako třeba ty Walden Farm syrupy. To je pravda, tak vlastně třeba jdete mezi, já nevím, dressingy a už jsou tam automaticky dressingy Walden Farm. Takže máš prostě helmanskou a vedle no, Walden Farm. Majonéz, to jsem chtěla říct, nebo třeba pláčinkový syrupy, že jo, teda ty javorový a mezi nimi je pancake syrup, to Walden Farm. To přímo. No, ale pak třeba jako, já nevím, ty rostlinní mlíka, toho je taky u nás jako hafouš. To jo, to je pravda. Takže Tady jedou hodně ty rostlinní mlíka. Ale teda, co musím, povídej. Všechny druhy zero limonád. Jo, to je pravda, no, to je, ale jakoby to bych já spíš skoro dala jako mínus, protože jakoby třeba sparkling ice, to jsou vlastně takový přírodně ochucený, už jsem vám to taky ukazovala, půl litrovky limonádky, tak prostě ananasovou kokosová nebo grapová, kiwi, jahoda, prostě úplně strašně těch příchutí, jsou fakt výborný, ale máte tady kluzero, to je jasný, ale třeba i Mountain Dew, ta je třeba úplně výborná a v podstatě úplně, já bych řekla, že Amerika je zero land, jako jo. Protože tady je prostě všechno seženete zero, i třeba to low fat, já nevím, prostě třeba i popcorny, strašně druhů popcornů, vlastně low fat, nebo prostě nějaký macro-friendly. Hodně jakoby v takových těch jako klasických věcech, tak se to tady tohle jede, protože i třeba v Americe je víc rozvinutější, jakoby to flexibilní stravování, fit. Jo, makros, takže si myslím, že i díky tomu je větší poptávka třeba po těchto věcech, jakoby těch konvenčních, ale vlastně v té makro-friendly variantě. A potom ještě, co mě zaujalo, tak... Co mě zaujalo? Rejžový chlebičky. Vidíš, to na ty jsem úplně zapomněla. Já totálně miluji rejžový chlebičky, jo. Někdo tomu nadává, že to je polystyren, ale já prostě miluji rejžový chlebičky. A tady jsou salted caramel, čokoládový, butter popcorn, máslový popcorn, cheddar, teď jsem si koupila rajče bazalka, to je úplně boží, jako já povezu domů kufr rejžových chlebíčků. To vám jako říkám, prostě, protože jsou lehký, takže jako v pohodě se jdu do svých 23 kg a budu fakt plakat, až mi dojdou. Jablíčko z kořice. Jablíčko z kořice jsem ještě neměla, ale zase ty máme taky, víš. Jo, to je pravda, vej. Ale salted caramel, ty jsem měla zatím jednou po tréninku. Zítra mám repeat, takže se těším, že jsem celý balík. A potom teda ta bazalka rajče. A hlavně jsou takový jakoby větší, ty... Jo, buď jsou jakoby ty malinký v sáčku, anebo normálně ty. A ty jsou větší jakoby než u nás, že má třeba jeden nějakých 12 gramů, 12, ne třeba 8. Takže jako když si s tím něco namažete, třeba s nějakým avokádem nebo tak, tak to máte takový jakože fakt jako chlebík, jo? Že to není jenom takový malý krekřík, ale to se mi na tom taky docela líbí, že to je takový hutnější nebo prostě víc to volum. ty jsou taky plus, ty jsou do plusu. No a potom ještě teda, jakoby, čo já jsem tady úplně nejvíc odvařená, tak ovoce, zelenina. Ovoce zatím jsem měla jenom jahody, borůvky, protože jsem měla jako spíš jako nízkosacharidový dny, ale těším se na ten refit, že si fakt tady dám prostě to mango a nějakou hruštičku a třeba i víc těch jahod a všeho, protože prostě ta kvalita toho ovoce a té zeleniny je úplně nesrovnatelná jako u nás. Já třeba když tady udělám na oběd prostě chřest, papriku, růžičkovou kapustu, žampiony. Nebo prostě zeleninový salát. Zeleninu, koukáte na ty lístky těch salátů, co tam máte prostě v tom. A jako já jsem prostě milovník ovoce a zeleniny a tohle je tady fakt jako úžasný, prostě fakt to má chutě, to všechno čerstvý, zralý. A v tomhle bych řekla, že je to u nás jakoby dost špatný v České republice s tou kvalitou. A myslím si, že tu kvalitu nejvíc na těch potravinách poznáte právě ne v nějakých jako těch special výrobkách, ale v těch obyčejných věcech, právě jako je třeba to ovoce, zelenina, nebo je třeba ty prostě ořechy, já nevím, třeba maso, že jo, to já třeba nejím, ale když jsem to viděla v těch regálech, ty ryby a to maso, tak všechno to vypadá hrozně jakoby fresh. A třeba, víte, i když jsme tady spolu dělali rybu, tak není z toho cítit žádná rybina, je to prostě
pak je vidět, že je to všechno jakoby kvalita, čerstvost, a jestli někdo říká, že v Americe prostě jídlo je odpad nebo jako horší, tak já tady mám zatím tady úplně opačnou zkušenost. Já vůbec nevím, odkud to přišlo tady, to je teda fakt, že mě taky hodně lidí, jako třeba co tady byl, než jsem se měla, tak mi strašili, že celkově to jídlo tady prostě není dobrý, jako celkově ty potraviny. Nemluvím teď o nějakých jako fast foodech nebo věcech, které si lidi volí sami, jako já jak se stravují, ale opravdu mi strašili lidi, jako že základní potraviny tady prostě nejsou dobrý, a já teda jsem to zatím nepoznala. I třeba ta, veď, mražená zelenina a ovoce, jo, to se taky nedá boží, prostě, tady prostě ty mražený směs zase tolik toho na výběr, a teďko tam máte takový, ne jak u nás, tam dají prostě kosky mrkve nějaký a spoustu kukuřice, ale prostě i třeba takový ty vodní kaštany jsou v tom a prostě různý jakoby mrkvičky, paprika, a fakt to všechno má prostě chuť. Třeba i hráškový lusky, veď? No. Ty směsi. A je to takový jako normální, a ne takový ty luxusnější jako no, a standard. Potom ty, no. Z čeho teda já, když jsem rozbalila prvně mraženou směs a lesní plody, tak z toho jsem byla úplně vyřízená. Takhle velký maliny, ostružiny, to je... Takže jako kdyby se mě někdo zeptal třeba z toho jídla, co tady nejlepší v Americe, tak řeknu, že zelenina, protože já fakt si ani nepníkám, že tady mám nějaký jako low carb dny, protože já jsem nadšená z toho, že si můžu prostě spát zeleninou, a prostě je to zážitek, jako jenom si odrostou chřest, který úplně je za chviličku hotovej, žádný zdřevnatělý, prostě půlky těch stvolků, ale za chviličku je úplně křehkej, výborný a fakt jako i chuťově výrazný, no. Prostě já bych vám tady mohla hodinu básnit o tom, jak je tady užitná zelenina. Ještě z růžičkový kapusty se ještě rozpojila. No, to už jsem ale zmiňovala. Prostě fakt... No, takže to žrádlo, o tom já bych mohla jako se rozplývat dlouho. Jídlo. Ale jako jídlo, zase, jídlo. Říkám, ta kvalita těch jako základních potravin je tady hodně lepší, ale co se týče jakoby nějakého výběru nebo takhle, tak zase úplně si myslím, že nemusíme rozhodně brečet v České republice, že bychom na tom byli nějak špatně. Taky si nemyslím. Tady zase, co bych ještě možná shledala jako plus, je tady, když jsme narazili na to flexibilní stravování, tak je tady to, že vlastně většina třeba těch sítí restaurantských nebo restaurací můžeš najít v MyFitness spolu, že se to jako líp potom všechno zaznamenává. Že vlastně třeba, jak já nevím, je tady ten frozen jogurt, nebo prostě de facto jakoby skoro všechny různý sítě, i třeba pizza a tak, tak prostě mají dostupný makra na internetu, takže v podstatě člověk si tady cokoliv může jakoby dát v restauraci koupit a započítat. Přesně a tak. V tomhle jsou jakoby tady už větší možnosti. No. Tak. A ono kolikrát, když to ani není úplně nějaká jako síť, ale je to třeba jenom nějaká restaurace, tak je třeba se mi stalo, že jsem ji našla v MyFitnessPalu. A nebo na jejich stránkách. Nebo tak, no. To mi třeba taky dala plus. U nás chybí a doufám, že i časem se to nějak v tomhle směru změní. No. Posune, to bych chtěla. No a potom ještě jsem hodně od lidí četla otázky, ptali se o ledně cen, srovnání cen, jakoby potraviny, fitko, doplňky, co bys k tomu řekla? Tak co se týká cen potravin, ty jsou tady určitě dražší potraviny celkově. Celkově jsou tady potraviny dražší. Řekla bych, že třeba dvojnásobně možná, ale ono se to těžko jako srovnává, když sem člověk pojede na dovolenou s tím, že se tady bude kupovat jídlo a bude to kupovat za český peníze, tak to vyjde jako draho. Potom, když tady ty Američani prostě vydělávají v dolarech, tak zase právě, ty platy jsou někde jinde, ono se to těžko jako řekne takhle. Že když se to přepočítá, tak jako je to třeba dvakrát tak dražší, ale zase je to takový, jak když se vám třeba říkala, že jsem platila přepočtu 400 za vodu a kolu na letišti ve Švýcarsku, jo. Že prostě vždycky je třeba podívat se na to uměrně tomu těm platům vlastně, nebo celkově těm jakoby cenovým hladinám v té dané zemi, takže vlastně je to tady dražší, ale tady dražší je spoustu jiných věcí. Přesně tak, jo, celkově je to tady dražší. Co se týká toho fitka, tak většinou ty vstupy měsíční bývají kolem 10-20 dolarů. To vyšlo hodně draho tady. Jo, protože jsme někdo to zařídil. Protože jsme jeli do fitka a no, tady moje kamarádka, ona tady se mu na týden, tak ona tady bude jako týden chodit, jo, se s tím oká, jo, dobrý. Dali mi vyplnit papír, dali mi čip a
jo, choď si tady. Ale ty jsi byla hrozně roztomilá, ona tam tak jako furt stála, čekala na nějakou teda, tak co se děje, nějaká ta verze finální, kolik kterou budu platit, jak to bude platit. A já říkám, nic, prostě potom ti dá nějakou kartu. Jo, jo, či se tam chodí i na solárko zdarma, oni to peníze nechtějí. Já nevím teda, jak tady lidi dělají business, protože tady mám všechno jako nechají zadarmo, jo. Ne, to bych zase přeháněla, ale jsou tady dost takový free, jako v těchto věcech určitě. No, já jsem si třeba teď trošku odbočím toho všem jednou i v baru. Že tam slečna seděla a říká si, rodice, můžeš mi tam dolejt jenom, a ono, jo, a nic, jako, nic se nedělo, tady už by to kasa, u nás už byla se kasa, jasně. Všechno zaznamená. Ještě teďko. Takže fitko teda to je tak 10-20 dolarů za měsíc, to záleží taky jak který, no, jasně, což bych řekla, že je srovnatelný. A, ale teda jsou tady drahý jednorázový vstupy. Když vyloženě přijdeš jako do fit, nebo a drahý. U nás taky. Drahý, no. Jsme se o tom bavili. No. 100-200 korun, jako by u nás taky tohle normálně. Takže těch jim lidi motivovalo, aby si dělali ty členství, to tohle funguje u nás. No, takže to vlastně ne. A ty doplňky, já teda co jsem kupovala z toho MyProteinu, většinou proteiny a ty flavor drops, tak to je přímo nějaký americký. Jo, to je odnož. Nějaká americká pobočka. Já úplně teďko nevím, abych pravdu řekla, když vemu třeba ty BCAčka, ty jsem kupovala tady v tom storu, tak ty mě vyšly na 40 dolarů, což je nějakých 40 dolarů, to je nějaká tisícovka. Třeba. Takže tak, no. Tak ono to bude zase od něm těch značek se odvíjet, že jo, prostě to je jako byly teda jedny jakoby z nejvýhodnějších na velikost, na počet jakoby serving size a to množství těch BCAček v té jedné dávce, takže jakoby by se nejvýhodnější, ale to takhle. No, máš ještě něco, co ti napadá takhle k tomu, jakoby co tady řešíš, nebo když jsi tady přijela, nebo co bys tak jako by mohla dát do kontrastu jako by z života fitnessky tady a u nás? No, bojovala jsem tady, jak už jsem řekla, tak jsem bojovala s těma stevěma, to mám tak jako v paměti, že nejvíc, to byl taky můj největší boj. Mě přivezlo. A jinak si myslím, že je to takový prostě srovnatelný. Já si myslím, že člověk prostě, když chce dělat to, co chce dělat, tak si vždycky to nějak jako uspůsobí a najde k tomu tu. Jasně, nebo to najde vždycky ty možnosti a ty možnosti jsou jako rozhodně i u nás i tady docela velký. Nemyslím si, možná bych řekla, že jsem očekávala víc. Když člověk jako taky v té České republice a říká si, tady je to ta Amerika, prostě tam všichni jedou ten fitness. Právě, že to každý má tuhle představu, proto jsem říkala zase, abyste si jakoby nemysleli, že v té Americe prostě je to všechno jako úplně větší výběr a možnosti a všechno prostě ultra. Tak jako je tady spoustu super věcí, ale myslím si, že právě i u nás máme spoustu super, super věcí. Přesně tak. Je to tak jako, že není to třeba všechno úplně na dosah. Jo? Musíš třeba pro něco do jednoho krámku, pro něco do druhého krámku. To si děláš srandu. Vybrala se nám baterii, ale jsme zpět. Takže vzpomněli jsme, kde jsme skončili myšlenku. Ale mezi tím jsem si šla pro žvejkačky a to jsem vám chtěla říct taky, že je tady úplně úžasná věc. Nevím, jestli náhodou nejsou třeba už někdo u nás dostání, ale jsou to vlastně tady ty Trident skořicový a prostě ta žvejkačka chutná úplně jak nějaký skořicový desert, nebo pokud milujete skořici, tak tohle prostě skořice na entou. Jsou výborné, ale teda moje osobní zkušenost moc dlouho nevydrží. Celkově tady ty žvejkačky, no. Na chviličku trošku si jako uspokojit chutě. Uspokojit chutě, je to dobrý. Jsou fakt výborný. No, to je jenom taková vsuvka. No a takže vlastně snažili jsme se asi tak nějak shrnout všechno kolem toho jídla, kolem toho fitka. Ty suplementy jsme tak nějak naťukli, ale ani jedna nemáme úplně přesnou nějakou zkušenost. Ale každopádně můžete třeba i vy sami napsat nějakou svou zkušenost, nebo třeba napište, jestli vy máte tady nějaký v Americe objevy, typy, či takovýho toho fitness stravování, nebo kolem těch fitek, kolem suplementů, čehokoliv. A pokud jsme taky něco třeba nezmínili, nerozebrali a zajímalo by vás, chtěli byste to zodpovědět,
tak to taky napište do komentářů, my vám na to zjučuju, se pokusíme odpovědět, pokud budeme jedna nebo druhá vědět. No a já doufám, že se vám tady to povídání nějak líbilo, že to pro vás bylo zajímavý, užitečný. Každopádně víc a víc uvidíte ještě v mých dalších videích, ve Foodie of Eating, v našich tréninkových vlogách a celkově jsem se... Grocery shopping, nákupy v supermarketu, celkově jsem se vám tady toho snažila co nejvíc dokumentovat, takže doufám, že jste za to rádi a že se vám tady ty americký vlogy líbí. Tak zatím pa! Ahoj!